co se odehrává pod povrchem naší země a jak to ovlivňuje naše vnímání světa anebo díla našich lidských rukou. To, že je ta naše planeta dynamická, že se pořád vyvíjí a v tom jejím nitru probíhají nějaké procesy, si uvědomujeme především v kontextu s oblastmi, kde jsou velká světová zemětřesení. Ale tady u nás, v kontextu České republiky, máme pocit, že vlastně jsme v klidu a že se tady ta země vůbec neprojevuje. Nejen to se můžete dozvědět v dalším dílu z cyklu Tiché hrozby, který pro vás připravujeme na páteční odpoledne. Už 5 minut po 3. Na Noé.